A to je skvělý, že mě Anna pozvala na svoje první závody. A tamhle je. Ahoj, Ano, já už jsem tady. Ahoj, Hanko, to je skvělý, že jsi přišla. No to je jasný, na tvoje první závody tady musím bejt. A ten kůň je hrozně roztomilej. No tak pojď dovnitř. A to můžu? Dovnitř do ohrady? No, proč ne? A to je můj kůň. Není tedy můj, ale můžu s ním trénovat. Hej, Ano, ty stejně dneska prohraješ, haha. Vidíš, já jsem ti to říkala, ty ostatní holky jsou na mě hrozně hnusný a zrovna dneska budu závodit proti ním, ale nic si z toho nedělej, ty to zvládneš. Ahoj, Ano, jak se máš? No ještě, že tu jsou i milí holky, jako ty dvě, co teď přišly. To je moje kamarádka Hanka. Ahoj, vy dvě. No, ty jdou určitě k tomu novýmu koníovi. To chce vidět každý. No tak jdi rychle za nima. Podívejte, tady je to nový hřibátko. Bela je hrozně roztomilý. Chceš ho taky vidět, Hanko? Je, to je krásný. Úplně maličký. Já myslím, že jsem nikdy takhle malý hřibě neviděla. To se určitě narodilo před pár dny. Je, jak má malou hlavičku. Prosíme všechny závodníky, závody začínají za pár minut. Slyšeli jste? Musíme už jít, už začínají závody. Já jsem tedy opravdu napjatá, kdo dneska vyhraje. Radši zůstaneme za plotem. Ahoj, tady jsi. To hříbě bylo tak roztomilý, já jsem si ho i pohladila. To je dobře, že jsi tady, Hanko. Já musím hrozně na záchod. Mohla by si podržet mojeho koně? A musím se strašně pospíšit, už budem začínat. Jo, já na toho koně dám pozor. No, dneska musíš být hrozně rychlá, aby Anna vyhrála. Já bych taky hrozně chtěla jít zase na jízdárnu. S Anou to bylo vždycky hrozná sranda. Tak, začínáme. Všichni na koně. Tak, a já vyhraju. No, možná vyhraju já. Ale tady ještě někdo chybí. Vždyť měly být tři, ne? No, kde je Anna? No, chybí. A, tady jsi. Pojď rychle. Už začínáme. Neslyšela jsi? Já jsem toho koně jenom chtěla chvilku držet. Co tím myslíš, jak držet? Musíš jít na start. Ale počkejte, já nejsem Anna. Ale prosím tě, pojď, já ti pomůžu do sedla. Tak, a teď rychle na start, jinak to ještě propásneš. To, co teď mám dělat? Já mám jít na start? A co potom? A tady jsi, no konečně, ty určitě prohraješ. Ale já přece vůbec nevypadám jako Anna a oni si mě úplně pletou. Možná to je kvůli tomu tričku a vlasům. Tak a můžeme začít. Připravit, pozor, start. Co se tady děje? To přece není Anna, to je její kamarádka Hanka. O ne, kde je Anna? A já teď musím závodit? No, tak ale my jim to ukážeme. Jeď. Ty nám to chceš ukázat, jít, ani neumíš jezdit. Oh, já jsem tak nejistá, ale zkusím to udělat, co nejlíp to půjde. Oh, tak není to zas tak špatný. Už jsem jednu předjela. Jak to, že jsi tak rychlá? Pospěš si. Hie, to není možný. Vždyť při tréninku jí to vůbec nešlo. Jak to, že teď jede tak rychle? Jedeme. Hie. Ještě tu další. A tamhle už je cílová linie. Ještě kousíček. Rychle, rychle. A já už jsem skoro v cíli. Kdo je to vedle mě? My jsme vyhráli. Jsme v první v cíli. No to bylo teda o kousíček. Málem jsem se počúrala. A kde je Hanka? Ten závod už je u konce? Vždyť jsem nebyla zase dlouho pryč. Ano, tady jsi. Musela jsem tě zastoupit. Ale já jsem vyhrála. No to je skvělý. Věřila bys tomu? Oni si mě s tebou spletli asi kvůli tomu tričku a že máme stejnou barvu vlasů, ale vyšlo to úplně skvěle. Ale ty další disciplíny už musí zvládnout sama.